Ahoj. Kto si? Marek Horničák. Marek, odkiaľ si? Z České Lípy. Čo budeš robiť? Budu spívať a hrať na kytaru. Naraz? Áno. Multitasking. Jasné. A bude to tvoja píseň? Alebo... Bude to moje písnička. Tvoje vlastný, vlastný text? Áno. Vyprávím náš příběh. My jsme na to s mamkou sami, což v té písničce několikrát zazní. Tu písničku jsem napsal jako vánoční dárek pro ní. Taťka byl alkoholik. Nejdřív jsme to zvládali, chtěli jsme to vyřešit, ale potom se rozhodl, že odejde. Pak hodněkrát říkal, že udělá všechno, aby byl zase se mnou, že se vrátí a že prostě budeme zase rodina, ale potom prostě umřel jako bezdomovec venku. Mamka to má těžší, ona se stará vlastně už jenom o mě, celý prostě 16 let má jenom mě na krku. Tak já bych si hrozně přál prostě, abych se uchytil a abych jednou mohl říct, hele mami, už nemusíš chodit do práce. Hele mami, tady máš klíčky od auta, můžeš jezdit, už nemusíš jezdit MHDčkem. Prostě mamka je moje všechno, takže o tom vlastně je ta písnička, kdy jí vlastně děkuju a popisuju můj vztah k ní. To bude v televizi. To snad nebudou nikde pouštět. Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý den. Ako se voláte? Já jsem Marek Horničák. Koľko máte rokov? 16. Aké máte koníčky? Mám jenom jeden a to je, no vlastně dva, zpěv a hra na kytaru. A chodíte do nějaké umělecké školy alebo chodíte na hodiny? Ne, jsem samouk. Moje písničky jsou inspirované tím, co se mi stalo, takže rozchody a city. V 16? V 16 už dva, no. Dva rozchody? A to nevadí. To je jedno. To mi připomíná jeden inzerát, 17 letá, životem zklamaná. Máš to všechno před sebou ještě. To je jasný. A dneska bude depka nebo nějaký? No, záleží, jak se na to kouknete. Možná je smutná, pro někoho bude veselá. Pro mě to je prostě jenom písnička, ve které jsem vyjádřil svoje pocity vůči mamce. Tak to je hezký. Tak nám ji zaspívej. Taký smutný vypadá, že? Krásná, hodná, vyrovnaná, upřímná, že mě miluje, stále mi připomíná. Máma, máma, máma. Je to pro mě, když tu nikdo jiný není, v to, že ze mě něco bude, stále věří. Máma, máma, máma. I když je na mě sama, nevzdává se, miluji ten pocit, když usmívá se. Máma, máma, máma. Poslyš, mami, já mám tě rád, lepší mámu nemohl bych si přát. Pro mě jsi nenahraditelná, to, co jsi mi dala, mi nikdo jiný nedá, nedá. Chodit na gitaru, nedá, by to chcelo začať? Nedá. Ale mám fantastický prejav, fantastický, úžasný. Poslyš, mami, já mám tě rád, lepší mámu nemohl bych si přát. Pro mě jsi nenahraditelná, lásku, co jsi mi dala, mi nikdo jiný nedá, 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 nedá. Teda. Teda, teda, teda. A že nedá. No, vstávajú, áno. No. Standing ovation. Pre vášho syna. Pre vás to je pesička, pre mamku a publikum. To je aj pre vás potles. Ďakujem moc, ďakujem. No myslím, že tam funguje, tam to funguje. Pozrite sa.
Děkuju. Nádherný. Říká se, že když člověk ztratí tátu, ztratí chleba. A když ztratí mámu, ztratí všechno. No, krásná písnička. Děkuju. Já děkuju. Tvoja mama musí být na teba velmi, velmi pyšná. A jsi tu s ňou? Jsem tady s ní, ano. Můžeme ji zavolat? Dobrý večer. Dobrý večer. Musím vám povedať, že váš syn vám zložil tak krásnu pesničku, že ja strácam slova. Ona nebola depresívna, to bola taká pravda. A taká čistota, taká láska, že to som ešte nepocítila v pesničke, čo predniesol váš syn. Takže teda môžete byť na ňo veľmi, veľmi hrdá. Ďakujem. Hodnotenie. Áno. Dianka. Áno. Lucie. Áno. 4-krát áno, postupujete ďalej. Dovidenia. Chceš si akože rozplakať porotu? V tomto zmysle pozitívno. To naozaj nedokáže každý. Tvoj prejav bol fantastický. Nie. Ďakujem. Ďakujem.